Zahrabání telefonu do jemného písku. Zmrazení telefonu v kostce ledu při teplotě minus 15 stupňů Celsia. Ponoření telefonu do hloubky 1,5 metru a pobyt v této hloubce po dobu 2 minut. Vhození telefonu do míchačky na beton. Přejetí telefonu autem o hmotnosti 1600 kg.
Použití telefonu jako hračky pro velkého loveckého psa.